vítězné utkání poslední v kalendářním roce 2021 bude hodnotit Tomáš Havránek. Tomáši, nechci si hrát na soudce, ale myslím, že jsme byli lepší tentokrát. Tak první dvě třetiny určitě, když jsme dali jeden gol, což je škoda, mohli jsme těch golů dát víc, mohli jsme i víc klidu. Oni pak vedli a tu třetinu jsme zase dotahovali, což zbytečně moc sil, ale zvládli jsme to. Šli jsme do vedení, tam gol byl pro ně připsán Pepovi Skořepovi. To nebyl od tebe pěkný narozeninový dárek, že jsi mu ho vzal? Nevím, co na to říct. Nevím, gol byl můj asi, nebo já nevím, co na to říct. Ne, úplně jasný, tvůj gól, výborná teč. Jo, děkuju. No, s Čakým jsme to takhle nějak jako diskutovali, že mě to tam bude dávat a možná trošku štěstí. No. Potom spoustu šancí, ale z jejich gólmana jsme dělali reprezentanta. No, tak my už to máme už v těch Benátkách, ten s tým Friedkem jsme se trošku trápili, takže na to musíme trošku zapracovat, těch šancí máme dost, ale to buď lítá do plexy nebo do něj, takže být víc produktivní. Potom na závěr to je risk hra bez brankáře, jestli to vyjde nebo nevyjde, vyšlo a pak přišel tvůj okamžik, takže měl jsi ještě síly na to zautočit? Tak my jsme tam byli krátce, my jsme byli v obraném pásmu a ono moc nezbývalo. Vítě to na mě dostal, jsem měl jeden na jednoho, obskočil jsem a vystřelil jsem gól, tak jsem se nechal trošku unést toho oslavu, jsem možná trošku omlouvat. Takže pak Líč opět nabírá síly na blížící se playoff? Doufám, že mi to zůstane a že se do toho přímého play-off dostaneme a vydrží nám forma nějaká. Jak stráví Tomáš Havránek konec roku a příchod roku nového? Tak příchod budu asi doma, nikam nemůžu, takže budu s přítelkyní doma a oslavíme to spolu. Jakub Ileš nepřijde na návštěvu? Já si myslím, že ne, že jde do Hamru, já bych ho stejně asi nepozval. Díky moc, panové. Díky.